Dámy a pánové, já vás zdravím u nového videjka. Dneska uvidíte, jak jsme s Fitpenem hráli Titan Zero Build Cup. Já doufám, že se vám tady to videjko bude líbit. Budu rád za odběr, za like. A pokud se ptáte, jestli ten skin máme, jestli jsme ten skin vyhráli. Tak, bohužel, skin nemáme, dostali jsme jiný skiny, trošku neumíme číst, myslím, že dostaneme tady ten skin, protože většinou tak bývá. A taky rovnou budu rád, když použijete můj kód při nákupu tady těch skinů, nebo čehokoliv jiného. Já vám děkuju moc za podporu a užijte si videjko. Jdeme zase tady, klasika, moje zóna. Kaš? Je tady jo. Tak já tam můžu jít a ty jdeš gejzírem. Už tady týpek letí, kámo. Má jako katanu, myslíš? Ne, on má tutu, on má právě... Je tady dva. A je Marku. Utíkej. Crack jeden. Jo, skoro knock jeden. Nahitovanej. Má tak, jo. Má málo. Mrtvej jeden je fakt málej. Jo, nice. Okay. Tak jsem měl, a ten druhý utekl s takovýma těma novýma botama, nebo co to je? Jo. Jo, on už tam fajtí, no. 40. Du. Jedna HP, on měl vyžerov asi. Vyžrali ho, no. Tady je, jo. 40 light. 18 do bílejch. 18 do bílejch, tak to má dvě HP přesně. Chceš jít? Jo, šel bych. Jdem, už tě práši, já nemám jíst ale na dálku, kámo. Já mám právě jenom pistolu na blízko taky. Dostal stovku jenom, mám low, jo, docela. Fajš tak. Crack jeden. Knock jeden. Nice. Druhej na mě. 25. Dead oba. Nice. Tři po mě. Odkud? Ale nemají moc. Minus to padá. Já zapomněl, že nemám ty kegy, kámo. Pohle. Minus to padá a druhý minus asi 70. Oni se splashujou. Minus 40. Crack. Knock, jedeme. Miss. 57. Dead, nice. Splashu. Už si jednu splashím. Dobrý. Reboot kousek. Splashy navíc tam jsou. A nevidím je. Jo, vidím jednoho. Vidím oba. Jeden cracklej a druhý minus 50. Tady u rebootu jeden za rebootem. Jo, jsou tam oba tam. Jeden crack, tak jdeme. Jo. Dead, stopa jde. Nice. Stovka. Oba dead. Já beru nice. Katanu, už mi se toho. Jo, ale kam si chtěl letět s tím proudem? Tady víš, u mě kousek. To je jedno, už jsou u tebe, jdu. Dám dálku. Ale já jsem radši bunker. 114. Mohl netrefla ani jednou. Bora. Cracklej, tady jo, zatím. Já stream toho druhého, zatím fajtí toho prvního. Druhý stopade. Ten jeden už je knock, oba dva dead, GG. A, někdo tady dupe, dole. Okej, jdu sem tady dole úplně. 96. Nice. 30. Du. Mám. Oba dead. Ne, splešně jednou. To jsem nech, tu prděle, já jsem vzal ty spleše, kde jsou? To byly moje. Aha, ty jsi sebral a já jsem vzal znova ten porta bunker, nevadí. No já jsem tam vzal to, ne. To nevadí. Tamhle týpek běží. Kde? 31. Nahoru týpci. Minus to padá, ne. 40 light. Mrtvej jeden, běžím k tebe rychle. Já jsem knock, u mě je nahitovaný. Nemá moc. Okay, ještě je tady i reboot, jo. Nice. Rychlej reboot asi možná. Máš ho tady hned. Je tady reboot, no, máš ho tady hned dole. A má novou, má tu mašetu s třema chargema. No, možná proto mi dal takovou petardu, ty vole. To se jako dává docela. Někdo střílí? Furt dobrý, věď. 28. 3x28, jeden druhý tady za stromem, pak to označit. Jo, tamhle. Dáme ho? Jo, 3, 2. 53 dostal hlavu, crack. Cracknutej. Pak. Dostal 64 white. Tam, další tým tam je, brácho, jdou po něm. Je tam další tým nahoře. Má jeden, a taky ale. Knock jeden. Nice. Dead oba. Nice. A kámo, musíš, je tam druhý tým. Jdem nahoru možná, já jsem zpátky. Oni jdou kámo, jdou tam, bacha. Nahoru? No nahoru nevím, jestli to zvládnu, asi zkusím. Jo, zvládnu to, dám to, tady mám ziplainu. O, tady pet, jdeme pušnout. Já bych šel bez pedu možná. Počkej, nikdo lišnu, to může zabít letu. 38, jeden. 33, 32, knock. Oh, nice. A jo, teammate? Nevím, ten musel rebootit. A ne, nahoře splashuje. 38, 3x, 4x, 5x. Mám slurpy, anebo můžu jít ten porta bunker. Jestli máš dva, tak... Máš porta bunkry? Dva, ale chtěl by to, abys měl taky dva. Tamhle tým? No tady spíš, pojď, za mnou. Tady týpek za tebou, záda, jdu ti záda, braxi. A tady další, další na kopci a tady zprava další, já jdu sem, jo, pojď za mnou, pojď. Máš jich tam moc, kámo, tam seš v hamburgeru. 32. Jednoho jsem tam zabil. Je tam v křoví tady, v tom porta bunkru.
Používám meč. 4-4. Nevidím ho, zmizel mi. On je strašen vzadu. Jo, tamhle. Revivuje. Dodělanej. A je tam ještě, je tam tady přímo tady. Máš slurpa navíc, ještě tak potřebuji. Nemám, já jsem je tam nechal, já jsem vzal ty portabunkry. 32? 32. Ne, já hraju bez healu, kámo. Bacha, tamhle týpek. Hraj dvě zbraně, jo, ne? 31, reboot, dává reboot. Jo, hraj dvě zbraně. 52 dostal týpek tady na stromě hlavu. Jo, počkej, to dělám opět. Ubírá, no, bacha, to nepušuj. On bude muset jít, to dostane. Mrtvej. Do prdele. Tady v portabunkře, jsou pěkně v zóně, mají tam pěkný portabunkr hozený. Chilluješ v raxi? Jo. A nějaký heal, jo, nemáš ho, heal zóny. Ne, nemám nic, kámo. Knock jeden. Nice. Dead. A tady je někde druhej. Nevím, jestli nezabrouzdal do stromu, nevím, někam tady zales. Jsi od toho baráka, abys mi pomohl. Jdu. Tady kempí dva týpci. 85 třikrát jeden, mrtvej jeden, 57. Nahitovanej, dostal rakety. 57, dead, 87. Nice, dva. Bacha, střílená ze zhora, jo? Zleva. Půjde barák. Já dám možná porta bunkr, kámo. Jsou tamhle nahoře. To nemusíš používat takhle, když tady máme celý barák, když tak ne. Já jsem chtěl tady zvenku, abych na něj mohl to píkovat, víš, tady jsou totiž. A to můžeš i bez 36. Kámo, dostávají rakety, mají přes kilo oba dole, splashujou. Pacha, tady se ty psi v křovině jdem. Jo, tady kempí v křovině. 60, kámo, dostávají hrozně, chilluješ? Jo, tady jenom se přestřelu týpkem, on kempí v křovině bláze. 55, dvakrát dostal už. Kreknu tady jeden tady nahoře. A tady pušuju dva týpky. Že ho pušnout? Já tady pušuju dva týpky, ještě tak solo. Oni mají low. Knock jeden. A tak si potřebuji pomoct. Je low. Nice. Revive, jsou tam slurpy. Au. Čili tě. Tam slurpa. Jdou. Tady máš to, ještě tak. Jeden knock skoro, kámo. Jsou jeden tam je fakt jako low, brácho. Okay. Jako mega low tam je. Ale mám si zpátky do bráku, když tak se dohýluji a pozpátky tady. Jsou v tom křoví? 56 BD. Jeden knock, je v tom křoví, Zprava. Ale mám. 56, on uteče asi. Až ho? 56 znova. Krek tě zprava, 36. Krek jeden. Máme zónu. Zabij toho nahoře, pokud se tam. Knock. Okay. Dead, nice. Ještě jeden, kámo, někde. Tady je zatím. Křoví, 57 do křoví znova. 57 znova. Pak tady někde Jaggerem, pod tebou. Bráku, no. Dead. Ještě tam je jeden. Jo, taky si myslím, že bude křoví. Jo, za stromem uče. Dead. Ještě jeden, kámo, ještě jeden poslední. Bude křoví. Máš ho? Jo, křoví je. 78. Nice, ty kokos, let's go! Mami, tak co to bylo za hru v Raxi, ty kokos? No, easy, mami, brosky. Tak kolik jsme měli bomb, brácho? 32 bombu? 32 nebo 31. 15 bomb jsem dal, brácho. A 11 asistů. Ty kokos, let's go, mami. Tak to byla nádherná hra, ty vole.